Dobrý den, vážení diváci, dovolte mi, abych přivítal po delší době u nás ve studiu Dášu Kocurkovou. Ahoj, Dášo. Ahoj, Romane, ahoj, diváci. Jak jistě všichni víte, je to skvělá astroložka, výtvarnice, lektorka jógy, průvodkyně po posvátných místech a silových místech tady v Praze i jinde. A v poslední době také cestovatelka. Tak. Protože se právě vrátila z Egypta. Tak. Reputovala po chrámech. Ale Dášo, já vzhledem k tomu, že jsem měl nedávno úraz ramene a naše kamarádka Eva Večernice Zajícová, která tady měla být dneska s námi také, je také po úrazu a po vážném, dozvěděl jsem se od tebe, že je nějaký krizový období v tomhletom ohledu. Jak to teda je? Je spíš takový, jsou takový napěťový konstelace, kdy Merkur je v konjunkci s Marsem, Merkur vstoupil do znamení Lva a je v kvadratuře s Uranem. A celá ta vlastně konstelace toho Marse a Merkura je opozičně na Saturna a Pluta, což vlastně ukazuje na takové věci, které jsou pevné. Kosti, zuby, páteř v našem těle, takže jsou vystavený větším napětím. A tyhle ty konstelace napěťový ukazují na zkrat, je to takové jiskření. Takže je to nehodová konstelace, úrazová konstelace, je to taky agresivní konstelace, takže lidi se můžou i různě jako hádat. A chce to vlastně v tomhle období zachovávat takovou větší prostě klid, jo? Dopřát si relaxaci, dopřát si vlastně tomu nervovému systému trochu povolit, protože on je nažhavený od toho Marse, prostě ten Merkur, takže to je jaký je způsob komunikace a myšlení a tak to jako dávat tomu takovej ten prostor, aby jsme měli možnost ty přepětíčka, které potom jdou do naší elektriky, nějakým způsobem odrelaxovávat a oddechávat a odplavávat, jo, protože je taková jako takový horký sluneční čas, takže jsme takový jako přehřátý, jako tak to tomu ještě víc jako odpovídá a pracovat s energií slunce, který je teď hodně, když to řeknu, žhavý. A co ty, Romane, s tím ramenem, tak to je takový křídlo. Tak já myslím, že se to hojí zdárně. Mm-hmm. Věřím, že už po prázdninách budu lítat jak Fénix asi. Jo? Takže se ti celý to tvoje křídlo, prostě ten tvůj vnitřní prostor a svoboda se ti vlastně přes tohle toho uvolnil. Když tě to na chvíli ještě omezilo, takže přesto se to mohlo vlastně osvobodit. Já totiž jako cítím, že jsou některé témata, které nás třeba zastavějí do nějakého omezení, ano. Ale přes to omezení my můžeme vlastně se zastavit a přijít na ty věci a předělat je vevnitř, udělat vlastně změny a z těch omezujících principů jít do těch vymezujících a zároveň vlastně třeba vnitřní jako a vnější jako svobody větší. Tak to máš naprosto pravdu. Nebo spíš prostoru, ano. Že jo? Takže bych tak jako řekla, že se tě možná něco takového dělo. Jo, je to tak. Jsi takový rozsvícený. Dělal jsem si v sobě pořádek. Tak. Dělal jsem si pořádek, tak. Takže tyhle situace nám chodí ve chvíli, kdy vlastně čas, který ten Saturn mu vládne, my mu nedáme ten prostor, tak ten Saturn, ten čas si to vybere tím způsobem, že nás tak jako trošku přizastaví, aby jsme se koukli, přehodnotili, přestavili a tak. No, takže to tomu plně odpovídá. To chápu, takže jedna ta konstelace je přesně takováhle divoká a dynamická a zkratovitá a z druhé strany drží právě ten Saturn s tím Plutem, který ukazuje na to, na co je čas, na co je napětí. Prostě to, a celý v podstatě ten svůj systém tím předěláváme vnitřní. Hele, a ty jsi, Dášo, říkala taky o tom, že ta atmosféra je taková přehřátá. Tobě chodí spousta klientů, kamarádů a známých na konzultace. Jsou taky přehřátí jako z ty atmosféry, která je kolem nás? Jsou. Jo, teď ty lidi nějak víc, z nich bych řekla, ty věci jako lezou. Ano. Jo, že tím, že je napětí v tom nervovém systému, tak to nějak pracuje víc s matricema, takže z těch lidí víc prostě vylejzají věci, které tam třeba byly schované, jo, i generačně, i z genu, jo, a tak dále, protože to opravdu pracuje jako z velkých jako dálek, jo, a když tomu ty lidi nedají pozornost, tak vlastně se jim pak dějou v těch vnějších jako událostech, jako, nebo manifestují se jim věci, které se jim dějou venku, a oni potom nadávají na ten vnější svět a dělají ty přenosy a házejí to na druhý, ale vždycky se nám děje jenom to, co máme vevnitř.
Jo, to vlastně se manifestuje nám vlastně to, co děláme, nebo tak. Takže ten vnější svět nám ukazuje vlastně to, co se v nás odehrává. Jo, to vidíš, když prostě různě lidi řeší různé jako věci a nadávají třeba na někoho jiného, tak máme ano. Období nadávání Marsurenem. Ano, tak, je ta vypjatá atmosféra tak, kolem nás, můžeme ji vidět na každý rohu. Tak je to v podstatě nějaký přenos. A málo lidí jako je takových vědomých, že si udržejí v sobě ty věci, prostě aby to nepřenášeli, jo? Že ono to, a záleží zase, kdo si ten přenos vezme. Když si ho někdo nevezme, je zase v tom vědomí, tak tam potom nedochází k tomu přehazování sraček. A co z těch lidí teda nejčastěji leze v současné době? Hele, to je velmi individuální. Já vím. No, to každý přichází s takovým svým prostě osobním nějakým jako tématem. Teď třeba úplně to poslední sezení boje bylo, že přišel vlastně jeden pán, který je takový nadaný pro jako stavař. Ano. A říkal, že byl tak vyhořelej v té stavební firmě, že prostě v tom systému, který tam byl, říkal, že přestal prostě jako pracovat. Jo? Někdy od dubna, od května, a že si dal jako volno. Ale říkal, mě se vůbec nechce jako zpátky do toho systému a rád bych dělal něco prostě sám za sebe, ale já se bojím, jsem si nejistý, že bych to jako zvládl. A že ten systém je vlastně jako pro něj náročný. A jsme se dívali, kde se ta jeho nejistota bere. Ano. A bylo to až úplně z hloubky z rodiny, kde vyrůstal vlastně v prostředí, kde byla vlastně preferovaná jeho sestra, trošku ho vyšoupla i z hnízda a on tam neměl to místo. Jo? Neměl místo v životě a i do dneška vlastně přes páteř, že ho vždycky jako říkala, bolí ten kříž až úplně dolů ke kostrči, tu páteř měl jako když obalenou černou izolepou. Takže my jsme vlastně pracovali s tím celým jeho kořenem a ocáskem, aby vlastně se ta nejistota proměnila v jistotu. Jo? Aby si ty věci sedly. Že on je velmi dobře otevřený třeba jako nahoru, ale neprotýkala mu ta energie dolů, to je saturnský princip, a nenaplňoval toho vnitřního Saturna, tu vnitřní jistotu. Jo, takže vlastně každý to má individuálně. A jako tím, že když se ty věci zvědomějí a zároveň se pracuje s tím tělem a pracuje se s tím vědomě, tak vlastně to pracuje jako do souladu a tím, že teďkonc ty věci jsou tak vypjatý i v nás, i ve společnosti, tak já se hodně věnuju tomu, aby jsme se souladili. Takže i moje astrologie funguje k tomu, aby jsme došli k nějaký přirozenosti, sahli se na ty svoje archetypy tak, že jsou naše a používá máme v té energii, než že nám je hraje někdo zvenku, co jsme se v životě naučili právě z té rodiny. A třeba tenhle ten pán vlastně vůbec neměl toho Saturna místo a jistotu a ten kořen. Takže, ano. Takže to, když vlastně s ten kořen propojí s tou tak téměř genialitou, až takovou stavařskou, restaurátorskou, historickou, jak mě přišlo, že se mu ty věci můžou sednout. A tohle jsou věci, které mně přijde, že jsou skvělý manifestovat, protože se zvědomujou a ty věci se potom v nás vlastně jako odehrávají a můžeme žít ten život naplno. A i teď jako cítím, že ty energie jsou tak silné, že potřebujeme se věnovat i fyzickému tělu. Jo, vlastně právě přes ty napětí. Lidi jsou hodně unavení, protože jsou v napětí. Je přetížená elektrika, jo, náš nervový systém. Takže to, co vlastně dřív jako šlo, tak teď nejde. Takže je potřeba vlastně vyvažovat do rovnováhy celý ten nervový systém. Tím, že prostě ta planeta prochází změnou herců, tím, že prostě je silnější sluneční záření, jako jo, to slunce je fakt jako silný, tak vlastně potřebujeme si ten nervový systém do toho upravit, že lidi jsou v podstatě jako rozhavený a přetavujou se a jako, když to řeknu, to je to, co je tam vlastně. A jak se na to máme připravovat, jako, aby jsme si zvykli na ty nové frekvence? Právě přes to fyzické tělo, přes nějaké cvičení, odpočinek, relaxace, prostě to, co nám dělá dobře každému. To je takový individuální. A jak to děláš ty? Chodím hodně na procházky. Já si tu energii vyměňuju pohybem, jo, takže cvičím a hejbu se. Jo, tak je to pro mě nejpřirozenější a úplně miluju přírodu. Jo, a i miluju takový ty starodávný a starý místa. Pač mám Venuši ve znamení Kozoroha. Venuše a hodnota a Kozoroh je jako i prastarý a pradávnej.
tak ráda navštěvuju prostě takový prastarý místa, který mě dělají úplně dobře na duši. A když děláš ty procházky a svěřují se ti třeba ti účastníci těch vašich vycházek s tím, že sami jsou podrobeni těmhletěm zkouškám a třeba ptají se na nějaké rady nebo pozoruješ něco takového? Ono to je takové sdílení. Jo, když se sejdeme, někdy se sejdeme lidi, kteří se třeba známe a někdy přijdou lidi úplně vlastně, kteří se neznáme. On to je trošku adrenalin, nikdy nevíte, kdo přijde. A začínáme vlastně v takových, jako řeknu, místech, které jsou v podstatě trošku jako stabilní a statický. A pak jdeme těma různýma částma Prahy, třeba k paní Marii z exilu, jo, která se dotýká jako hvězd téměř a nebes a věží. A v různých těch částech a vrstvách Prahy to s námi různě jako pracuje. Takže jako ty lidi je vidět, jako, že v nějakých místech jako si prodechávají nějaké své věci. Záleží, jak ty lidi chtějí se třeba spojit, vlastně, když to řeknu, s tím duchem Prahy, ano, nebo s tím místem, který dokáže otvírat jako prostě zaprvé tu Prahu, ale zároveň i nás. Jo. A ono tím, jak chodíme ty procházky, tak ty místa na nás reagujou. Jo, takže ty věci se fakt jako rychle jako dějou. Teď to bylo takový jako zajímavý. Když jsme vycházeli od maltéských vlastně rytířů, tak jeden vlastně kamarád s námi šel, jako i bojovník, a říkal, že je potřeba odlehčit. A já jsem říkala, to je takový symbol ptáků, že jo, prostě toho vyššího vědomí. No, tak si koupil prostě dřevěný ptáky někde na maltéském nádvoří. Tam krásný vyřezaný, jakový ptáci prostě s aurou, takový krásný, ano, jako ano, prodejničce. A celou dobu nás ptáci provázeli. Jo, prostě datel, prostě sojky, kosové, zpívali, jo, nám. Prostě cokoliv jsme řekli, tak se v podstatě rychle jako dělo, jo, rychle se jako manifestovalo. Takže to je jako báječný, že když se otevřem se těm místům, ale tak bezpečně, tak ty lidi jsou pak jako, že se jim téměř dějou zázraky, ale my se nedějou zázraky, ale vlastně jenom, že si dovolíme se uvolnit a otevřít. Když už jsme u těch vycházek, tak já se zeptám na tvoje výlety do zahraničí, a to je především Egypt. V poslední době vím, že tě tam lákají nejrůznější chrámy a pamětihodnosti. Jak tam se to energeticky teďka projevuje? To je velmi zajímavá otázka. Já zase trošku přeladím, jo, ano, z Prahy do Egypta. Ano. Protože to je úplně jiný místo, jiný svět. Když se jede do Egypta, je to jiná dimenze. To má úplně jiný rozměr. A jiný rozměr je ten současný Egypt, který je víceméně islamistický. Byla jsem tam teď za období Ramadánu, takže, ano, takže žádný sezení prostě v těch rezortech, ale pěkně ve městě jsem si to tam všechno jako dívala se, prostě včetně mešity, včetně jak ten Ramadan funguje. A úplně jiný rozměr je zase prostě, když se jede do starých míst, staroegyptských chrámů, tak to byla jiná civilizace. Ano. A to se nedá srovnat s tím, která civilizace je tam teď. Takže to je, že vlastně to má několik rozměrů a několik jako vrstev. Jo, tak to je s tím spojený. No, mě baví prostě ty starý chrámy a vůbec celý ten systém, který tam byl vybudovaný. Tady jako je známý ten dokument, že jo, z BBC Okem Boha hora, jo, na který jsme se dívali asi všichni, že jo, který máme rádi vlastně tyhle ty duchovní přesahy a tím, jak ta stará civilizace egyptská vlastně byla prosycená, jak tam byl ten systém kněží, jak chodili po různých chrámech, kde byli prostě prosvěcovaný a zasvěcovaný do určitých míst, že v těch nejnižších chrámech pracovali s těma největšíma vlastně strachama a v těch největších chrámech tam mohl projít jenom jeden, protože to zasvěcení dostal jenom on. Já myslím, že ty místa zasvěcují do dneška. Jo, takže je to tak, že já vždycky jako naslouchám tomu volání těch míst a když nějaké místo se je zavolá, tak já mu jako, jako naslechnu a prostě a jedu tam. I když letos jsem se chtěla podívat do Dendery, to jsou chrámy, které jsou spojené s bohyní Hathor a ženským principem plodnosti a hojnosti, astronomii a astrologií, tam jsou úplně počátky a kořeny egyptské astrologie. A to místo prostě zatím se neotevřelo, ale otevřela se nejstarší svatyně Amunara,
vlastně slunečního boha. A do dneška tak s ním jak pracuju. Takže jsem si říkala, jak to slunce se manifestuje v tom planetárním systému teď, že opravdu hodně sem dopadá ten magnetismus, jak se začíná ta země tak jako vysušovat, začíná to být úplně jinak jako s podmínkama. Tak vlastně jinak pracovat se sluneční vlastně energií pro náš vlastně tělesný systém. Jo? Takže nějak vlastně s tím pořád pracuji a pořád vlastně se na to ladím a ladím se na to, jak na tom pracovali v tom starém Egyptě, protože žili téměř na 60 stupních jako jo, Celzia. I dneska tam těch 60 stupňů Celzia je. A jak vlastně v tom systému to slunce vlastně dokázali přijmout. A teď nám to pomalu jde do Evropy. Jo? Jde to podobným vlastně způsobem teď, takže máme tady horko prostě pomalu dneska jako v Egyptě. Jo? Má to stejný rozměr, akorát, že tu nemáme moře. Jo? Tak to je velmi jako zajímavý tohle. A jak se teda můžeme naladit na to slunce? Co zase radíš v tomhletom ohledu? Já ten solární princip a slunce jako cítím nejvíc v hrudníku, jo, a pak ho dávám do buněk. To znamená, že ho dejchám, jo, že dejchám vlastně solární energii do svého těla. Ona taky nesmírně jako prozařuje a omlazuje. Ano. Jo, takže byť jsem trojnásobná babička, tak jako má to ten drive. Takže prostě to je něco, že se prosvětluje, dostává se nám vlastně do úrovně našeho těla, jo, ten slunce, solární energie jako taková. A je to tak, že když máme dobře zpracovaný slunce, tak se nebojíme zářit. Jo, to znamená otevřít si vlastně hrudní koš, srdce a nebát se zářit. A je to tak, že vlastně to nějak v tomhle tomto cítím, jo? Že vlastně, když ty lidi jsou zavřený, tak nezářej. Jo, jsou stažený, bojejí se, strach stahuje. Ano. A ve chvíli, kdy vlastně se prosvítíme, tak se otvíráme. Je v tom riziko, že se na vás potom lepějí různý typy lidí, kteří nějak chtějí ten kanál, ano. Ale já vždycky říkám, každý si to prostě potřebuje sám tohle otevřít. Jo? A taky, kdo přijde, tak když to řeknu, můžem tu cestu jako projít. Ale jakmile cítím parazitální systém z venkovních jako lidí třeba, tak mám pocit vždycky jako ne se zavřít, ale dávat si tam vlastně jako odsuť pocuť hranici. Jo, k tomu. A jak se ta hranice dělá? Někdo to třeba neví z diváku. To už máme zase jiný téma úplně. Já z toho, vím, ale z toho, souvisí to s tím sluníčkem. Ano. Jo. Víte, oni na tom existují jako různý cvičení. Když my vlastně zaříme, tak můžeme do toho života přitahovat v podstatě jako cokoliv. Jo. A pak se ty lidi i bojí zářit. Jo, být vlastně tím sluncem, tím solárním systémem, protože mají třeba zkušenost toho, že přitahují. Krásně na to odpověděl Augustín, to je takový curandero z Indián z Ekvádoru, který vlastně žil v džungli, ten jeho celý kmen. Jsme s ním, s Petrem, dělali takový tady nějaký akce. Vzal si češku, holčinu. A říkal, víte, my jsme jako květiny. Ano. A když jsme prostě otevřený, tak přitahujeme ty parazity, ty brouky, co by si rádi jako sosly. Ano. A u nás to je tak, že prostě ta přirozenost je, že když se blíží se nějaký parazit, tak my tu kytku přivřeme, ale ne, že se zavřeme, jenom na tu chvíli, necháme ho projít. A já mám pocit, že i ty Indiáni žijou v instinktama. Ne intuicí, ale ano, instinktama. Ano. Oni mají výborně rozvinutý smysly. A to je tak, jako že to jsou ty přírodní lidi, co žijou v džungli, tak vlastně jsou nacvičený na ty vibrace vlastně celý tý džungle. Že oni to nacejtějí. Takže jo. My, když jsme domestikovaní, tak ztrácíme někdy tu instinktivní jako podobu toho vnímání. Jo? Ale instinkty jsou trošku zvířecí. Jo? Je to taková ta zvířecí část. Když to intuice už je víc vlastně božská část. Jo? Že vlastně to je ten rozdíl třeba mezi tím starým Egyptem, kdy tam jsou v podstatě v té božské části, v podstatě jedou tu ochranu jako té energie ze zhora, když to ty Indiáni žijou prostě těma instinktama. A ve chvíli, kdy my jsme jako takový jako domestikovaný,
tak to nenacítím. Takže je to o tom se vrátit k nějakým vlastně takovým přirozeným smyslům a přirozeným pudům, aby jsme tyhle věci dokázali vybračně třeba nacítit. Protože on říkal, že to, jak jezdí Evropani do toho Ekvádoru. Ano, ano. Takže takový ty starý indiáni se takhle sedli a říkali, co se každému tomu jako stane v té džungli z těch Evropanů. No, ten se popíchá o kaktus a ten, tomu se stane tohle a tomu tamhle to. A přesně se to stalo, protože měli tu vibraci ty lidi. Jo? A toho jednoho tam nepustil, protože by ho něco sežralo. Jo? Takže, nejspíš anakonda. Takže prostě jako to je něco, co ty indiáni to takhle přirozeně mají. A my přesto, že žijeme v této společnosti, tak vlastně potřebujeme si pěstovat jak tu božskou část, tak tu instinktivní část, aby to bylo v rovnováze. Je to taková v podstatě vibrační dovednost. No a ty teda, jak jsem vyrozuměl, tu vibrační dovednost máš, když můžeš rozmlouvat v těch chrámech v Egyptu ta s těmi předky? Ta vibrační dovednost jako spíš přišla zkušeností prací s lidma, jo? Protože jak vlastně ty lidi jako chodí, díváme se jako do astrologie, tam pořád připojená v podstatě ve sluneční soustavě, ale zároveň vnímám jako to, co mají v tom těle, jo? To, co vyzařují, tu vibraci. Takže to je něco, co je jako zkušenost. Když prostě bude dobrý zubář, tak ty zuby je za 20 let taky upraví. Tak to je, mně to přijde, že to je v tomhle přirozen. Taky jsem spoustu let žila v přírodě, že jo? Takže to je taky pro mě jako přirozená vlastně část, ráda bych se tam zase vrátila. Dobře, Dášo. Ty u nás v časopisu se věnuješ energiím, vhledům do energií. Už jsme si tady něco řekli, naznačili. Omlouvám se, že skáču z tématu na téma, ale ono to všechno se vším souvisí. A ten náš život se někde teď ocitá a někam se vyvíjí. A ty energie na nás nějakým způsobem působí. Jak ty vidíš současnost kolem nás a jak vidíš třeba ten výhled do budoucna? Tohle období do ledna jsme pod, když to řeknu... Myslíš do ledna 2020? Do ledna 2020 jsme pod takovou konstelační jako změnou Saturna a Pluta. Já už jsem o tom tady mluvila před rokem, jo? Že se to tak jako lehce otřásá. A je to vidět, že se to bude otřásat ještě víc. Jo, že nějak, jako to je jenom taková moje intuice k tomu, že ten podzim může být poměrně dramatičtější, než je to teď. Ano. Že se to otřese, co se týče třeba, když to řeknu, naší země, jako český země, ano. Takže se to víc ještě bude řešit, protože váhy jsou hodně jako společenský, je to o vztazích, o komunikaci, takže může se to začít otřásat. A zároveň, že to slunce doputuje s tím Saturnem a Plutem do trojkonjunkce, což právě je ten leden, tak tam bych řekla, že může se najít nějaké řešení, jo, vlastně toho, té změny. Tak to jako nějak na mě tak jako působilo, že ten podzim je takovej ještě vyhrocený a dramatický. Ale že spousta lidí, jak je v těch přepětích, tak toho mají celkem dost a nad něčím i mávnou jako rukou, tak to vnímám. Jo, že tam je ta rovnováha věnovat se té společnosti a kolektivním věcem a zase potom rovnováha věnovat se i sobě. Jo, protože my tím osobním vědomím přispíváme do toho společenského. Když budeme plní strachu a napětí, no tak toho moc nepřinesem. Ve chvíli, kdy jsme harmonické bytosti, vlastně tak víc dáváme do toho vědomí, toho světla, té spolupráce, sdílení a harmonie. Tak to nějak jako z toho jako cítím, to vyvažování. Jo, ale tím, že jsou tady ty vřavy a nepokoje a takové to nepročištění a tak to jako cítím, že to ještě jako může být jako bojovný. I když si myslím, že my jako Čechy jsme poměrně dost tolerantní národ. Jo, že si necháme dost toho líbit. Tak to jako z toho vnímám. To je třeba jiný v tom Egyptě. Ano. A proto je skvělý třeba cestovat. Jo, prostě poznávat různé země a různé kultury a vůbec ta Afrika. Tam to jede všechno na první čakře. Přežít. Jo? A tam vidíte, jak oni jedou prostě ty transtavy. Jo? To je prostě ten transtav přežít a ta první čakra, jak tam je velká, jako prostě, a tam se všechno hnedka materializuje do první čakry. A oni jsou
právě jsou v těch instinktech. Jak jsem říkala, že Indiáni, tak oni přesně taky odhadnou, ano, ano, jedou tu první čakru. Jenže když se máme stát rozvinutýma bytostma, potřebujeme taky v srdci a potřebujeme ve třetí oku a v koruně, že jo? Zároveň i v tom žít. Ano. Že, jo, a na tom je založená celá ta vycentrovaná Afrika, na tom přežít. A je to tak vlastně, že v čem tady žijeme my, jo? Co je takový jako téma? Já myslím, že to není jako přežít. My se máme poměrně dobře, ale myslím si, že se tam táhnou nějaké jako prostě ještě jako věci to jako celého toho národa, že si necháme naložit. Že si necháme jako líbit, jo? Prostě, že něco jako přebíráme. A máme se toho teda zbavit, tady ty vlastnosti? Jak to vnímáš? Já nemyslím si zbavit, spíš transformovat. Ničeho se asi nedáme zbavit, ale dá se s tím pracovat, protože já hodně cítím, že ty lidi jsou tady domestikovaný. Jsou spokojený, prostě, když mají plný břicho, jo, vlastně to je v tom solárním jako systému, prostě břicha, ale vlastně potom to rozvíjení vlastně vejš do nějakých částí, jako tam je, takže, že to řeknu, Afrika, to je tak první čakra, Čechy to je solár, občas trošku srdce, že jo, jo, málo kdo už prostě potom běží v tom třetím voku, v nějakém jako nadhledu nebo ano, něčem, ano. Takže je to vlastně jako rozvíjení, jako, když to řeknu, z těchhle těch jako částech. Někdo mluví už o tom, že letos nás čekají významné změny, někdo říká, že přijdou později. Jak ty to vnímáš? Co je významná změna, Romane? Dejme tomu třeba společenská. Jo? Je to tak myšleno. Hele, ta stará struktura, která vlastně jako pořád běží, jo? Bych řekla, že může trvat třeba 50 let, než se to vymění. Jo? Protože je to určitá forma. A ta forma, je to forma, která je bezpečná. Takže spoustu lidí prostě jako bude křičet a tak, ale je tady něco, co je prostě jako pro tu zemi bezpečný a má to nějakou jako formu. Aby vlastně přišel někdo, jako, tak potřebuje ta forma být jako pořád bezpečná, ale jinak nastavená. A my ještě ta naše jako forma, která tady je, ten systém, ty České republiky, je zapojený do toho evropského systému. Ano. A takže celá ta Evropa, která je v tom evropském systému, jo, to je součástí. Takže pokud by měla přijít změna, tak by přišla ta změna prostě jak, až když to řeknu, z té vrcholu, z celé Evropy. Jo, to není jenom otázka teďkon z nás, my jsme připlí v nějakém systému. Ano. A ten systém nějak jak funguje. Jo, a to je něco, co prostě my tam máme nějaké jako místo. Jo, takže to je celý prostě, když to řeknou, systém. Myslím, že je to o tom, že ten systém se proměňuje. Ano. A zároveň jako cítím, že vlastně třeba Dalaj Lama říkal, že ta Evropská unie, že může být rádi, že jsme trošku ochráněni, že ty země, které jsou vlastně sami, takže zase nejsou tolik jako ochráněni. Určitě. Takže to jako není jenom na úrovni jako Česká, ale na úrovni jako celý Evropské unie udělat jako proměny. Ale lidských bytostí, toho vědomí, jo, protože to není o tom, že po nás potopá, že jo. Jo, že vlastně mně přijde, že spousta lidí se tak jako chová, ale spousta lidí se chová už hodně ekologicky třeba, že vnímají, že prostě je potřeba zpracovat plasty, jo, že ano. Prostě ty mladí lidi hodně, že je potřeba zpracovat různé věci, že ta země je zahlcená. Jo, takže kdyby vlastně teď se s tím nic nedělalo, tak vlastně za 50 let to bude doba plastová, že jo? No, plastic people prostě. To je to všude. No. A, takže to je něco, co je potom jako nějaký nadhled, vlastně vytvořit nový systém, kde ty lidi jsou v podstatě řeknu víc vědomí, než že prostě po nás potopa, jako po nás plasty, ne? Po nás plasty, jako. No, je to příšerný, to, co se děje jako v tyhle ty oblasti, no. Tak já o tom jako mluvím spíš jako z těch jako takových nějakých globálních jako hledisek a nadhledu a tak. Takže jedna část té země je taková jako přežít a je tam bordel jako v tanku. Ano. A ten systém prostě tam jako prostě nefunguje, když třeba v Egyptě teď mají novýho prezidenta, ale
potěš pambu, že jo, když to řeknu, mít to v Evropě, jako to teď nic prostě, ale ten systém prostě odpadkové, já nevím, cokoliv, prostě to je jako... Ano. Takže ta Evropa je prostě čistá prostě v tomhle, ale zase jsme strašně domestikovaný, jo, prostě zhejčkaný, domestikovaný, jo, jo, a teď je to takový najít tu rovnováhu mezi, mezi tím přírodním a mezi tím božským a mezi tím lidským vlastně v podstatě. Rozumím, rozumím. Jo. Dobře, Dášo, my jsme nakoukli teda až do ledna 2020 a tam dojde k nějakému vyvrcholení, postavení těch planet a potom, jak to vidíš tak dál? Tak si myslím, že je doběžná část a to bych se třeba podívala třeba za rok. Mm-hmm. Víš, že já bych to... Ano. To vědomí se tvoří a kdyby jsme řekli, bude to tak a tak, tak ty lidi si to vemou za svý a vlastně přestanou, víš, jako na to makat. Takže rozumím, je to vědomí se je teď, se tvoří, jako může to být pak jinak, protože se to, pořád jsme ve vývoji, pořád ty věci prostě jako běžejí, ty taky svítíš víc, jako. To nemůžu posoudit. Se tím obnovuje křídlo, víš, jako uvolnilo se něco. Ono nás to stejně nutí. Ta energie na nás tak tlačí, že nás to nutí k tomu vývoji. Jo, a pracovat s tím připětím, jinak bychom mohli taky vybouchnout. No, kam postoupilo tvoje vědomí teda za tu dobu, co jsme se neviděli? No, tak já jsem se hodně věnovala jako takový praxi, jako opravdu s těma lidma, že jsem fakt naseděla s nima, takže jsem říkala si tak, jako, že i to mě v podstatě jako hodně dává a posunuje, protože to poznání a ty zkušenosti jsou jako velmi silný. Ale dávala jsem se i ten čas prostě pro sebe, jo, pro ty relaxace, pro ty cesty, jo, a teď v září bych se zase ráda chystala, jo, a na jaře bych ráda udělala plavbu po Nilu, jo, takže to jsou nějaký takový supervize, které jsou prostě báječný a skvělý. A pro mě, protože tady budeš mít dneska ještě jednoho zajímavého hosta, tak ano. A jelikož jsou to mý blízcí přátelé, tak pro mý vědomí oni vlastně dokázali způsobit taky, že vytáhli věci, o kterých já bych třeba ani nevěděla, protože se dívají do struktur, kde prostě ta Evropa tam nedosáhne až tolik. Ano, ano. Takže přijde Pavel Krejčí a nechala jsem si číst ze svého palmového listu. A řekla bych, že to vlastně pracovalo, protože jsem se ptala i, která inkarnace ovlivňuje moje současné bytí. Mm-hmm. Takže jsem se plně věnovala jako tomu, co jsem si tam s Nádym jako probrala. Jo? Mm-hmm. Takže to byla moje vlastní část, kterou jsem vlastně transformovala a týkala se mý rodiny. Jo? Týkala se mých předků. Takže jsem těm předkům svým věnovala pozornost, dokud jsem necítila, že jsou v harmonii. Ještě jedna teta na mě vždycky jako vykukuje, takové vždycky jako lehce vykoukne, tak ještě to je něco. Takže je tam taková část, že vždycky otevřu si i svoje osobní věci a dívám se do nich jako třeba do hloubky opravdu 5-6 generací zpátky a dohlazuju. Jo? Prostě ano, je to ano. Práce s duchama, jako předků a tak, a že to cítím, že mě to vrátilo hodně do přítomnosti, ta energie. Všechny ty vrstvy, kde ta energie moje byla, i u těch předků, nebo i v tom současném životě, tak mě to vrátilo do toho, do té přítomnosti, že cítím hodně celistva. Hodně přítomná, hodně celistva, hodně ve své energii. A jak to vidíš třeba ve vztahu k České republice, k našemu národu? Jak bude v tom, jak bude to vědomí rozvíjet podle tebe? Co na to bude mít vliv? Já to můžu říct asi ze svého hlediska, proto ano. Děláme procházky, ano. Které rozvíjejí vědomí. A chodíme po místech, které patří našim kořenům a historii. A to je ta moje cesta. Dobře, ale já budu ještě... Já tě nenechám utíct od toho tématu. Mě by přece jenom zajímalo, protože pořád se mluví o tom, o nějaké významné úloze jo, našeho národa v tom dění, duchovním, tak prostě energie, které na nás působí, vnější prostředí, společenské změny, pořád se to nějak vyvíjí, ten svět je dynamický. Samozřejmě Češi, my jsme takový konzervativní, máme rádi, ano, ty plný žaludky, plný spižírny a to je, proto jsou pro nás ty v uvozovkách jistoty, ale pohne se to vědomí někam dál?
Romane, ale to záleží na každém z nás. Vím, že je to úkol jednotlivce, to je, každého z nás, to ano. To je prostě na každém z nás. Já tak jako z toho cítím, že můžou být lidi, kteří, když na sobě pracují, tak se rychle posouvají. Ano. Jo, to znamená, že vlastně se dávají vlastně do souladu. A jsou lidi, kteří si zůstanou v těch svých jistotách a je to pro ně bezpečný. Jo? Mm. A je to v pořádku. Jo, to je něco, co prostě tak je. Takže může vzniknout tímhle tím, že to může být jako hodně jako lidi, kteří jsou takový hustší. Ano. A jsou lidi, kteří budou víc jako světelný. Jo? Že se to může tak jako začít dít vybračně. Myslíš si, že se to rozdělí ty dva proudy, anebo naopak ti, co už budou výš, půjdou příkladem těm, co zůstávají ve svých jistotách? Tak vždycky prostě to bylo i v tom starém Egyptě, ty kněží, že jo, ano. Prostě ten lid jim ukazovali jako to světlo, že jo, když to řeknu, to, kam vlastně směřují. A čím víc jsme vědomí, čím víc vlastně o sobě víme, tím víc vlastně jsme jako i pro ty druhý nějakým příkladem. Jo, to je takový i skvělý znát své inkarnace. Jo, dává to vnitřní klid, celá ta Indie na tom jede. Jo, ty lidi tam jsou vyrovnaný a přijmou ten svůj osud. Jo, potom ve chvíli, kdy tohle to třeba známe, jo, kdo jsme, kam směřujeme, i ta naše duše, tak vlastně nás to nežene nikam. Jo? Děláme si úplně v klidu tu svoji práci přesně v té úrovni toho svého vědomí. Já si myslím, že to inkarnačně nejde přeskočit. Jo? Že když někdo prostě je v nějaký úrovni vědomí, že to za ten jeden život neudělá jako prostě nějaký obrovský zestup, jo? Ale že to jde prostě postupně, že přesně, aby jsme věděli, co máme jako v tuhle tu chvíli udělat jako prostě se sebou tu práci, jo? Aby to bylo, tak to cítím jako, no. A proč je teda část národa neklidu u nás? Já se setkám s lidmi, kteří jsou docela klidní. To já vím. Ale nelze přehlédnout. A v jakém neklidu? To mě teď řekni, s jakýma zase, lidma. Zase ty vnější okolnosti na ně působí tak. Ale to je jejich neklid. Mm-hmm. Nechají se těmi jako ovlivňovat. Mm-hmm. A co mají dělat, aby byli v klidu? Aby se tím nenechali ovlivňovat? Hledat svůj vnitřní klid a harmonii a rovnováhu. Takže ne na televizní obrazovce. Já vždycky říkám, že dneska už je hodně toxická, protože tam je hodně toxických zpráv. Jo. Takže spíš vypnout tu obrazovku a soustředit se sám na sebe. Já těm lidem nebudu říkat, co mají dělat, ale jako to je každýho o tom nastavení. Když budou potřeba neklid, tak ať si pustí televizi. A tam může to být taky zkouška toho, jak jsou klidní, když si to pustí. Jestli se udržejí svůj vnitřní klid. Jo. Dobře, Dášo. Tak jsme se bavili o všem možným. A co ty teď plánuješ? Nějak do mě ťukají zase obrazy, jo, že nějak jsem si tak jako cítila, že zase se mám ponořit vlastně přes leto jako do malování a do obrazů, jo, a do takových jako těchto vnitřních postupů. A jaké ti jdou představy? No, ani nešlo takový jako představy, jako spíš, že na mě ťukaly takové jako bytosti, takový andělský. Jo, takový ten jako jemnohmotný eterický svět, ale který chce být jako viditelný. Jo? Takže jsem říkala, že vlastně mě baví takový to starý sakrální umění, jak bylo třeba na Karlštejně v kapli svatého kříže. Jo, takový to prastarý, jak vyzařovalo, že vlastně je to... Takže to budou obrazy zase s kamerama? Budou s kamerama, no. Už jsem si včera jeden achát koupila řezaný, takže nějak to nechám tvořit, zatím se to tak jako připravuje, jo. Takže já si tak budu ten svůj klid vnitřní s těma štětcema a barvama i tak jako s lidma, ale víc nějak to léto mě přijde tady do toho, jako abych se víc i věnovala těmhletěm prostě věcem, takže to je prostě báječný. Báječná koncentrace. Mm-hmm. A taky pořád do mě ťukají mý přátelé. Já jsem dělala bojový umění leta. Ano. A kluci z Linska v Čechách, já to o nich řeknu, tak dostali teď konc na mistrovství světa v týmech bronz. A kluci mají spoustu jako medailí jako zlatých a stříbrných a tak. Takže já možná se budu věnovat i bojovému umění jako se sama. Protože mě vždycky přinášelo velký klid a koncentraci. Mm-hmm. Jo? Že vlastně u to umění, práce se sebou, umění práce se svojí silou. Jelikož včera jeden kamarád mě pustil nějaký fotky teď právě z mistrovství jako světa, který byl na Slovensku a i v
včera vlastně mistr, tak to je takový, jako, že to cítím, že pro mě to je zpráva pro to, že já si mám zase jako dělat ty věci osobní s tím bojovým uměním, ale je to spíš práce s mojí sílou, než s bojovníkem. Jo? Ano, tak, jo. Rozumím. No a co ty a Karel IV., vy jste taky takový velký kamarádi? No to bylo velmi jako takový zajímavý, my chodíme ty procházky, který jsou grálový, prostě s Karlem spojený a je to teď takový vlastně velmi zajímavý to spojení, když jsme měli tu poslední antropologii, astrologii, jak tam hodně byl cítit ten kříž, jo. Mm-hmm. Jak on jako prožíval v rámci toho svého horoskopu narození a v rámci toho, jak ty hvězdy a ty rodiče si ho porodili, to napětí, jo, jak tam ty přemyslovci s těma Luxemburkama furt to tam prostě jelo a on byl takový součástí toho napětí a jak sám blíženec, velmi chytrý, inteligentní, velmi zábavný, že jo, narodil se vlastně s ascendentem blížencích, sám blíženec Merkura, Venuši na ascendentu, jo, takže takový jako všude byl, jo, všude strčil nos a rád chodil i mezi lidi, jo, že třeba se převlíkal, chodil do hospody a díval, bavil se normálně s lidma, jezdil tajně vlastně na ty rytířské souboje. A právě za jedný tý saturnský rozběžný kvadratury tak dostal, už jsem tady o tom taky jednou mluvila, do té brady. A byl kvadroplegik, byl celý vlastně rok ochrnutý. Mm-hmm. Napsal taky svatou legendu o svatém Václavovi v té době. A zároveň dostal ten kříž, jak on tomu Saturnovi unikal. Jo? Ten Saturn, to jsou ta zodpovědnost, povinnosti. Mm-hmm. A tak, jak ho to přetěžovali, jak on tím blížencem jako si chtěl tak jako radit, to tam z toho bylo cítit. A ta vášeň, že jo, protože má Marze, a Bůh říká, máte, že on je furt přítomný, Marze s Jupiterem ve lvu, takže taková ta vášeň pro ty adrenalin, pro ten souboj, že jo, prostě to cítit to. A najednou ten úraz a ten kříž na těch zádech, jo. Takže on vlastně to tam dostal a jak jsem tak jako i nacitovala trošku tu energii, že on musel jako ten každý ten pohyb po tom úraze ho i bolet, i dál, jo. Takže on jak se modlil, oni se třeba modlili 3x, 4x jako za týden, takže měli ty různé jako svátky, že jo, prostě a svatý měli různé modlitby a tak. Takže on byl pořád vlastně v propojení, když to řeknu, v té vertikální části a božský a trošku taky z těla, protože ho to muselo nesmírně jako i bolet. Takže, tak on je vyobrazen, že jako přihrbený, že tak, z těch dobových maleb. Takže on měl tady prostě celý prasklý ty obratle, to bylo moc pěkný, jak ta Lucka o tom mluvila, měla tam ty fotky jeho lebky, jak byl prasklý. Myslíš Lucku stříbrnou. Prasklý vlastně ty čelisti, že prostě co všechno. Takže někdy to omezení, jo, ty, že ten Saturn vlastně mu přineslo vlastně těm Čechám to, že tady postavil tu celou tu cestu, že protože ten Prahu chtěl postavit jako Jeruzalém. Proto bych řekla, že se tomu dává vlastně takový jako význam i dneska, že ta Praha je takový jeruzalemský prostě princip i teď, jo, takže má to ten odér, který ten Karel IV. Tady nechal tu stopu, ale on to vlastně udělal díky tomu, že to byl takový pacholek trošku blíženecký a že vlastně si tak užíval a dostal takovou jako těvku a ten kříž v podstatě, co tam ten červený velký měl dnes na zádech. Je zajímavý, že letošní antropologie byla úplně jiná než ta antropologie loňská, protože to ukázalo nějaký jako zase další jako jiný části jeho, které se tam objevovaly. No. Takže tam bylo takový opravdu přímo toho Saturna, přímo tu zodpovědnost, ale ne v tom omezení, že nás něco omezuje. Pak praskaj obruče, praskaj ramena, praskaj křídla, praskaj lokty. Hele, Dášo, mě to stejně nedá. Já se ještě na závěr zeptám na jednu věc. Když se bavíme o tom kříži, ano. Jak sejmout ten kříž vůbec z nás všech? Já vím, že už se na to ptám různými způsoby, jo, jdu na tebe, ale já bych rád pro tebe tu odpověď získal. Ale tak ten kříž nesejme, ale přijmi ho, protože ten kříž není jako kříž, ale kříž je vlastně vertikální, horizontální tok energii.
Jo, to znamená, že vlastně my, když se pohybujeme v horizontálním toku, tak se pohybujeme vlastně v tom fyzickém. Jo, to jak, když se pohybujeme v tom vertikálním, tak se pohybujeme se vlastně v těch duchovních věcech. A ve chvíli, kdy jsme zahlcený nějakýma napětíma nebo v těle, jo, prostě tak se nedostaneme do té osy vlastně té vertikální. Takže to je něco, kdy my vlastně potřebujeme přijmout tu cestu, ten kříž, tu osu spíš, jo? Že je to je otázka pohledu, nebrat to jako kříž. Ty maltézky rytíři, u kterých já bydlím, ano. Tak vem si, že ten starý kříž vůbec nevypadal jako útrpnej. Ten kříž tam vypadal jako hvězda. Stejně to má ten řád bratří křížovníků s červenou hvězdou. Jiný český rytířský řád. Křížovníci to hlídali most z jedné strany, maltézský rytíři z druhé strany pořád tam jsou. A ten kříž je rovnostranný. To znamená, že a má střed. A je na tom kostele a je to hvězda. Není to kříž. Takže je to o tom předělání něco, že je jako kříž, že nás něco omezuje, nebo že nás něco jako vymezuje, jo. A má to střed, když to vlastně kříž, na kterém byl přibitý Kristus, má vyosený střed, ale je ten Kristus tam přibitý. A toto přibití je to útrpný. Jo, to je něco, co je útrpného prostě. Takže to je otázka jako změnění, jako když to řeknu, nějakých útrpných jako věcí. Já jako mám respekt ke všem náboženstvím, ale my jsme tady 2000 let žili v křesťanství. To bylo něco, jak s Indiáme, jak tady byli pohani, že jo, tak ty křesťané přišla ty pohany a ty pohanský zvyky, jako když to řeknu, převzali nebo přeonačili různě. Jo, byla to změna. Bylo to hodně podobné, jak když se vymítili třeba Indiáni s tou přirozeností a s těma instinktama. Tak je tady jako společenství, které se těm pohanským těm věcem věnují zase toho živou, že jo, všechny ty věci s tím spojené. A 2000 let ty lidi tady žili v tom křesťanském útrpnosti. Jo? Je to má vina, je to má vina. Vina je nejdestruktivnější princip. A pokud my chceme změnit něco v sobě, tak potřebuje kolektivně změnit ten kříž. Dát ho do hvězdy. Jo? Dát tomu jako zase symbol té hvězdy, toho vertikálního, horizontálního toku a nepřibíjet se na to. Krásně to namaloval vlastně Leonardo da Vinci, kde měl vlastně kruh a čtverec. Čtverec představuje hmotu, ten kříž, čtyřkovej tvar z posvátní geometrie a kruh je boží útvar. A jak tam stojí, že jo, prostě v tom kříži, a stojí tam v tom rozpažení, kde je spojený s Bohem. Je to o tom přijmout hmotu. Je to o tom přijmout omezení a to omezení vymezit. Dát té formě takovou podobu, aby jsme se s ní cítili jako bezpečně, ale zároveň přirozeně. Protože lidi, kteří, když to řeknu, mají nějaké ty úzké formy, tak v podstatě se cítí pořád trošku jako ve vězení. Ale ty formy předávají rodiče a je to saturnský princip. Jo. Ano. Ty jsi nám vlastně všechno řekla na závěr, ale je ještě něco, co bys chtěla našim divákům vzkázat? Ať se mají hezky a přes leto relaxují, ať si užívají i sami sebe, jo, ať si užívají života. Tak jo, tak se na to zase napijeme spolu. Tak jo. Ať nám slouží zdraví a ať máme radost ze života. Štěstí, zdraví, dlouhá léta. Dej se hezky. Taky. Mějte se rádi. Naschledanou. A mějme se rádi.